Tak jsme se vzbudili pěkně ráno. Na parkovišti dolili jsme veškerý tekutiny, zkontrolovali olej a spol. Ráno nás tady taky vzbudil nějaký, nejspíše tady nějaká muslimská modlitebna poblíž, pač tady někdo hulákal. No a teď vyrážím na tu Omaha Beach. Tak jsme tady. Sami. Hráblo. Kam utíkáš? Potřeb! No musím říct, že ta pláž je opravdu obrovská, já jsem si vůbec nepředstavoval, že ta pláž bude takhle veliká a takhle široká. A je to teda jako úžasný se po ní projít, to musím jako přiznat.
Tak, Hrubitov je zavřený, takže se na něj nepodíváme. No. Tak někdy jindy.